Udělal elegance sama. Petržela. Stále mám Petržela, Horvát. Nymberský. Nymberského nabídka. David Nymberský. Jak si poradí a Stanislav Tecel. Velmi perfektně provedená akce. A to, jakým způsobem to provedl, klobouk dolů. Když je 90. minuta zápasu. Rajtoral. A je to gól! Lucej vede 3-1. Ten balón ještě zkoušet nahánět Březník, zbavil se elegantně Kimbaluli, Juriš, Horvát! Hat-trick je na světě a Viktoria vede 4-1. Teče si to opravdu viktoriálně a celé obecenstvo, celý stadion dokonale užívám. Mezitím Kolář otevřel šanci pro Podal, on celý vyrovnává, krásná akce a to, co bylo na spodnutí už pěkných pár minut, se konečně stalo skutečností. No tohle je cesta, pánové. Rajtoral, Kolář, Petržela, vyzrál na Beneše. Který dává další gól. Rajtoral a jeho nadýchaný míč. Šance! Je to gól! Derrida. Ještě dává přednost Pavlu Horvátovi. Připravený je Milan Petržela. Dá balon na tu bližší tyč. Zapracoval dobře Škerla, ještě ale krásná!